vítám vás u nového vlogu a dneska, no, ráno bylo úplně parádně, takže jsme se šli projít asi na 2 hodinky, ale bylo tam šílené dusno, fakt jako nebylo to nic moc, moje vlasy úplně, když jsem vyšla ven, tak udělali bch, úplně, no, prostě mám to teď jak slámu, dneska si je stejně myju, takže zase tak moc to nevadí. Když jsme se vrátili, tak jsem povysávala, povytírala, no a Florianek šel potom spinkat. A jak říkám, je dneska úplně šílená vlhkost, protože asi před půl hodinou jsem tady vytírala, mám otevřené okna. Vždycky to je suché za chviličku a prostě teďka je to pořád mokré. Takže jsem zvědavá, kdy mi to uschne. No a začala jsem stříhat vlog. Venku se teda udělalo škaredě. Máme tady úplně tmu zase po celém domě. Takže tady sedím u okna. A venku začíná být bouřka, takže za chvíličku musím frčet za pejskama. Dát je dovnitř, i když oni, jak je znám, tak určitě už jsou pod balkonem a čekají. No, Florianek šel teda spinkat, takže abych to konečně dopověděla, tu pointu a ten úvod slavný. A u toho stříhání jsem si všimla, že jsem asi smazala úvod, nemůžu ho najít, takže ani nevím, co jsem tam prostě povídala. A no, začíná tam pěkně bouřit, na to, že jdu za hodinu do školky, za hodinu a půl, tak snad to potom přestane. A já pořád skáču tam a zpátky, takže už se konečně na to budu snažit soustředit. Takže jsem to buď blbě skopírovala, nebo jsem to úplně smazala. No, nevadí. Aspoň vás trošku seznámím s tím, co tady toto video bude obsahovat. A jako první, Oli ten úplně zbožňuje vlaky. On prostě zbožňuje bagry, letadla, tanky, prostě všechno, co každý skoro čtyřletý chlapeček. No, takže jsme mu chtěli udělat radost a jeli jsme se podívat na nádraží. Akorát jsme si teda vybrali nějakou dobu, kdy prostě nic nejelo. Jenom jeden nákladní vlak, ale nějaké vlaky tam stály, tak aspoň tak, úkol byl splněn, Oli byl spokojen, my teda taky. No a dále, konečně jsem si koupila difuzer. Já jsem si konečně asi po půl roce vybrala difuzer a mám ho doma, neuvěřitelné. A dále, co tam ještě bylo? Jo, vydali jsme se na velikonoční jarmark, tady toto video opět vyjde trošku později, jako úplně mi to štve, že nemám na to víc času, anebo večer, ale já jsem tak strašně unavená, nebo si chci na chvilku číst knížku, že to jde vždycky stranou a já si třeba v 7 řeknu, jo, dneska budu úplně dělat video, úplně jsem ještě plná energie a prostě v 8 hodin jsem úplně jako, no, vyšťavená a nechce se mi. I když mě to úplně šíleně baví, to stříhání. Jo, já jdu pro ty pejsky. Tak to jsem teda stihla. Tak, začalo tam úplně lít a bouřit. Jako pejskům to bylo úplně jedno, že je nějaká bouřka. Já si myslím, že ti dva naši starší, Kranky a Ali, že ti už ani to moc neslyší. Možná jenom tak trošičku, oni už jsou hodně staří, takže už nám hluchnou, bobíšci naši. No, takže si tam normálně lítali po zahradě, jak by se nic nedělo. Přitom Ali mu jako celkem vadí, když prší, ale dneska to má úplně nějak na háku. No a já jsem teda úplně udýchaná, ještě jsem tady všude zavírala okna, a což je úplně super, protože jsem se dívala a ještě to tady vůbec není suché, jako za tu půl hodinu minimálně. No a je to tady pořád ještě mokré. Takže, já se nějak nemůžu rozdýchat. No mimochodem, měl to být úplně krátký úvod a je z toho, já radši ani nevím, jak dlouho už to točím. No takže, a ještě doufám, že ta bouřka nezbudí teda Florianka, když konečně šel spinkat a já jsem ráda teda, že jsem ráda, že mám konečně na chvilku čas na sebe. Dále jsme se vydali na velikonoční jarmark a já myslím, že jsme nikdy na takovém velikonočním nebyli, že vždycky jenom na tom vánočním, to chodíme pravidelně, když se teda konají. No, ale bylo to fajn, byl tam takový úplně krásný, jakoby starý dětský kolotoč, Oli mu se to moc líbilo, zvířátka, byla tam úplně dokonalá malá lamička, když to bylo krásné, myslím, že alpaka. Samozřejmě všechna zvířátka tam byla krásná. No a potom jsme šli vlastně, auto jsme tam nechali, vzali jsme vozík za kolo a šli jsme pěšky k našim. A byla to taky fajn procházka, akorát jsme se trošku zdrželi na tom jarmarku, takže jsme potom úplně letěli, tam ještě takový šílený kopec, no tak jsme tam skoro vyplivli duši, aby jsme to stihli, protože byli jsme domluveni, ještě tam měl být bratranec, takže no, mělo tam být víc lidí, takže jsme celkem spěchali,
Ale nakonec to bylo fajn a naši si neplánovaně vyžádali, aby tam Oli spinkal, takže ten nadšeně souhlasil. Sice tam neměl žádné pyžámko, ale tak, no, možná tam jsou ještě nějaké věci po mně. Teď se pohodlně usaďte a doufám, že vás hned teda nevyděsil ten můj zmatený úvod, kde přeskakuju z jedné věci na druhou, ale opravdu jako jsem ráda, že mám na chviličku čas, tak jsem to chtěla využít, ať to natočím a můžu už normálně stříhat tento vlog. No, tak já jdu teda na to. Dobré ráno, dneska potřebuju co nejrychleji si udělat snídaní. Už tady mám dva hladové krky, kteří se nemůžou dočkat, až se nají. Mám dokonce i chuť na sladké po ránu, tak vyzkouším tady tuhle vícezrnnou kaši od Semixu. Krásný den, tak dneska zůstal Oli doma, protože má trošku rýmu, tak aby jsme mu to trošku vynahradili, tak pojedeme se podívat na nádraží, na vlaky, které má hodně rád. No a pak se ještě projdeme po takové pěší lávce, ze které jdou právě ty vlaky dobře vidět, tak snad se mu to bude líbit a trošku mu vynahradíme to, že nebude dneska vzdělávat. Je na oběd slaný koláč a jako korpus jsem použila listové těsto, pak tam jsou rajčata, strouhaný ejda, mozzarella, paprikáš, zakysaná smetana, ale jenom trošku, ať to potom není moc rozblencané a nechá se to zapéct. A dneska nám konečně přišel difuzér, konečně jsem se dočkala, je úplně dokonalý a jsem zvědavá, jak teda bude svítit. Já jsem chtěla difuzér od Vánoc, akorát když jsem objednávala já, tak ten, co jsem měla vybraný, už nebyl a potom jsem kupovala vlastně naším. A když jsem ho chtěla kupovat i pro sebe, tak už prostě byl úplně vyprodaný a fakt, co se mi líbily difuzéry, tak prostě už nebyly. No, takže jsem čekala, až se mi nějaký začne líbit. Ještě jsem uvažovala mezi takovým bílým keramickým. Nakonec ale vyhrál tady tento, protože ten bílý nebyl zároveň i zvlhčovač vzduchu, což je teda pro mě to podstatné, víc než ta aromalampa. Protože kluci tím, jak jsou věčně nachlazení, tak se jim špatně dýchá a já potřebuji ten vzduch nějak zvlhčit. A už mě nebaví namáčet plínky, dávat to na, no jak se tomu říká, dávat to na topení a stejně to ani není nějak extra dobré. Takže jsem úplně ráda, že jsem narazila tady na tento. Takže já tam jdu za chvilku kapnout pár kapek eukalyptu, myslím, že tam je psáno 2 až 3. Protože se o mě pokouší nějaká rýma, takže žádné takové. Dobré ráno, náš plán byl dneska takový, že zajedeme na velikonoční jarmark, necháme tam auto a potom půjdeme pěšky k našim a vezmeme si potom takový ten vozík za kolo a uděláme si takovou pěknou procházku. No ale dneska tam je teda úplně odporně, teď zrovna neprší, takže nevím, jestli tam pojedeme autem a vozík vezmeme každopádně sebou. A uvidíme, jestli ho využijeme, ale jestli ne, tak mě to bude hodně mrzet, protože jsme se těšili, že se parádně projdeme. No, tak uvidíme. Hele, kamaráde, ty se tu moc nesměj a papej. Já to pokočku hájí tím, jo? Jo, jo, dobře. No, ty jsi šikula. Akorát ti spadl ten, nevím, co to je, no to je jedno. Jo, tak ho tam dej, zajíčka, to kdo zas vypadá, asi týden zpátky je to, cože? Jo, tak dej tam toho druhého, no, asi týden zpátky je umyté, no a zas vypadá takto, super, no a tak můžeš zase rozestřít. Jde to těžko, co? A asi šikulka.
Nakonec se nám počasí umoudřilo, dokonce tam teď svítí sluníčko, takže možná nám ten výlet klapne. Každopádně vozík si bereme s sebou a uvidíme, buď ho využijeme nebo ne. A někdo nám tady vytuhnul. On vytuhnul tak po 5 vteřinách hned snad. Když jsme tam uložili, tak... My už jsme doma, utahaní, zmoklí a asi 10 minut. Předtím, než jsme došli domů, nám začalo na chvíličku sněžit, potom pršet. No, jsem fakt ráda, že jsem měla kapuci. Flory, ten nám usnul hned, jak jsme ho dali do kočárku. No, nejprve začal vyvádět, protože on to tak vždycky dělá, nechtěl se ani nechat uvázat a vždycky, když je takový hodně unavený, tak prostě vyšiluje. Nejdřív dělá, že nechce spát, nechce být třeba v postýlce a prostě ledva se otočí, tak už spí. To samé se stalo i v tom vozíku, dělal tam hysterickou scénu. No a ledva se uvelebil, tak usnul asi, já nevím, do 2 minut, byl úplně tuhý, maximálně do 4. A celou dobu úplně prospal, ani nevěděl, že jsme mu dávali tu slídu na ten vozík. A Oliho si teda vyžádali naši, když se ho zeptali, jestli tam chce spinkat, tak teda nadšeně souhlasil, takže jsme šli domů jenom v uvozovkách takto polehku a s jedním dítětem. No takže prošli jsme se úplně parádně a Lukin se právě ptal, potřebujeme do obchodu, tak jestli třeba zítra nepůjdeme pěšky k nám do obchodu, máme to asi hodinu a čtvrt. No, sice bude to taková větší ztráta času, ještě než tam pochodíme, nakoupíme, ale jako musím to využít, dokud Lukin je takhle ochotný, protože já fakt úplně procházky zbožňuju. My tak totiž moc často nechodíme tady po okolí, takže už se do toho obchodu i těším. Je druhý den, večer už jsem vám to netočila a já jsem jako vždy neodolala vykrajovátkům. Prostě pokaždé, co je vánoční trh, tak si aspoň jedno koupím nebo dva. A mám tady schválně i velikonoční, protože třeba moje babí, ta dělala linecké i normálně přes rok a bylo to fakt úplně, no vždycky nám to prostě přišlo vhod a já linecké úplně miluju a vždycky dělala takové velké květinky. Tento rok už to nestihnu, ale příští rok bych mohla udělat linecké tady z těchto roztomilých vykrajovátek. No až na toho sněhuláčka, že ten bude v zimě. Akorát mě mrzí, že tam byl takový dinosaurus a já jsem si řekla, ne, tak toho si koupím až o vánočních trzích. No a uvědomila jsem si až doma, že Oli bude mít narozeniny, takže z toho klidně něco mohlo být. I třeba vykrajovátko na nějaký marcipán nebo něco takového. My máme o pár dní později a já si myslím točila poslední video, jak jsme šli vlastně od našich. Dávali jsme Olího v sobotu k našim a v neděli jsme si potom pro něho přijeli. Večer, když se šel Olí sprchovat, tak jsem si všimla, že má nějaké 2 tečky v oblasti opasku. Tak jsem si říkala, jestli ho to nějak jenom nepodráždilo, protože já jsem taky na to celkem háklivá. Když se mi kov dotýká kůže nějakou delší dobu, tak se mi tam taky udělá taková ošpice. No, takže jsem tomu nějak nevěnovala velkou pozornost, ale ráno, když se oblíkal do školky, tak tam ty tečky byly. A tak jsem ho zkontrolovala teda celého a byly prostě tam. No, takže nás navštívili neštovice, ale nemůžu říct, že jsem byla nějaká překvapená. Já jsem věděla, že to tady prostě v okolí řádí. A možná jsem byla i ráda, že prostě už to budeme mít co nejdřív a pak už to budeme mít z krku. Říká se, že vlastně v tom dětství se ty neštovice jakoby i hojí nejlépe a no, já jsem je měla taky nějak v tom věku. Takže jsem nedvolala do školky, že Olí nepřijde a paní učitelka mi řekla, že nejsme jediní, kdo teda dneska nepřijdou z toho důvodu. Pak jsem zavolala paní doktorce, no a v lékárně jsem koupila
Jak se to jmenuje? Takový čirý chladivý gel Virasud, myslím. A potom ještě na jizvičky, ať tomu předejdu ricinový olej. Takže jsem zvědavá, no, jak to půjde. Dneska je teda středa, Olí to má asi od té neděle. A dneska se mu teda ty pupínky hodně vyrašily, takové ty úplně maličké. Že to má hodně na bříšku a v obličejích má pár a není to žádná tragédie. Jako já jsem to měla určitě víc, když jsem byla malá. Pamatuju si, jak mi to mamka, jak jsem byla prostě celá tyčkovaná. A mamka říkala, že to bylo šílené, že jsem to měla i v uchu. A mamka to měla taky, když byla malá, úplně všude. Takže si myslím, že Olí je na tom hodně dobře. Na ručičkách jich má asi tak, když to sečtu, tak 8. Na nožičkách taky, nejhorší je právě ten hrudník a na obličejích má taky 8, ale má asi tak 6 takových hodně škaredých, na které si teda budu dávat velký pozor, ať nezůstane nějaká jizvička. Takže vám potom povím, jak to zabíralo. No a dneska už se teda začal Olí celkem dost škrábat, takže jsem mu dala fenistyl, kapky a myslím, že po nich to je lepší. Akorát jsem předtím někdy četla, že dítě v době těch neštovic bývá unavené, no takže nespoléhejte se na to, u nás to je úplně, jak by se nic nedělo. Olí tady tancuje, bobne s Floriánkem celé dny a já už jsem tady popravdě z toho trošku vyšťavená, protože má Lukin poslední 2 dny ranní, takže přijíždí až o 6:30, jsme tady celou dobu sami. A to ještě ani nemůžeme jít ven. Floriánek je taky nějaký nachcípaný a takže můj den spočívá v tom, že mažu Olího. Ten má taky ještě trošku rýmu, takže dostává syrup, teda kašel má. A Flori ten má rýmu a kašel, takže taky dostává syrupy. No, je to tady prostě takové veselé. Včera se mi podařilo dát je spát oba dva v jednu dobu, takže jsem měla prostě čas na sebe. Venku bylo 17 stupňů, takže jsem to využila. Šla jsem na balkon, stříhala jsem video aspoň na chviličku a bylo to úplně fajn. Že jsem prostě měla i nějaký čas jenom sama na sebe. V kuchyni poslouchám, co to jsou za zvuky a Floriánek si tady odhrnoval židličku. Dalo to fušku, co? No a teď si tady tak pěkně sednul. A ukaž, co máš v ručičce. No tak tohle zrovna ne. Toho úplně fascinuje, jako, ale kdyby si to aspoň prohlížel. On si to chvilku prohlíží, ale potom to začne krčit, no takže to v žádném případě. Ty chceš vymalovávat? To jsou zase tady ty bombovní omalovánky, které se vlastně vykreslují vodou. Tak, dej si to pryč a ukaž nám to, jak se to s tím dělá. Ale Zlatíčko drží špatně tu tušku. No, on se vždycky steká, když mu to chci teda upravit, tak jak to má být ta tuška. Ale to druhou ručičkou si to přidržuj. Jak jsme se to učili, Florišku? Tak si tady hezky maluj a já jdu dodělat konečně ten oběd dneska, jo? Na oběd máme nivovou omáčku, rýži a maso. No i když dívám se, že na té kameře vypadá nějak vysušeně, ale ve skutečnosti je teda úplně měkké. Tak a tady Floriánek papal oběd, no výborně. Výborně, Florianku. To je úplně hřeb toho našeho oběda. No, málo co má nové hobby, hází to tady po podlaze, ale jo, jinak snaží se hezky baštit, no akorát to ještě musíme teda dopilovat. No, takže já to jdu tady uklízet, je tady tak asi půlka obýváku od rýže. A my jdeme s Olím pést beranka, konečně jsme se k tomu dostali, ještě má na posince pár neštovic. Nejdřív jsem chtěla dělat tvarohového beranka, ale zapomněla jsem koupit takový detail, tvaroh. Tak už tady mám oba dva, paráda. Budu potřebovat 4 žloutky, z bílku udělám sníh, 120 gramů másla, no ale to je takový ten jiný sníh Olí. Jeden vanilkový cukr, ten jsem tady zatím zapomněla dát, 200 ml mléka vlažného, 300 gramů polohrubé mouky, tam mi došlo, tak doufám, že bude dobrá tady ta pšeničná celozrna, ale je tam psáno, že to je i na bábovky a tady to bude podobné těsto. Jeden prášek do pečiva a trochu šťávy z citrónu. Ty Flory, ty jste tam kde jako? Chceš dostat? Florišku! No tak to bude asi velmi zajímavé pečení a asi i hodně dlouhé.
Takhle krásný sníh mi tady můj pomocník robot udělal. Tady mezi tím probíhají neustále boje mezi Floriánkem a Olím, kdo tady u mě bude. A už mi popravdě to dnešní pečení začíná lézt krkem. Máme tady Velikonoce a na tom vánočním trhu jsem koupila tady tuto dekoraci se zajíčkem. Velikonoční beránek nakonec dopadl úplně bezvadně. Má takovou zajímavou chuť, když je takový kokosový. A na to, že mi tolik ingrediencí chybělo a tolik jsem jich musela nahradit něčím jiným, dopadl fakt výborně. Klukům chutná. Kluci už jsou teda s Lukinem venku. My jo auto, protože potom pojedeme na návštěvu, tak ať je takové čistší. No a včera teda, jak jsme dělali toho beránka, tak to byl, no, kluci se tam hádali o místo, kdo bude stát přímo u mě. Chvílema to bylo teda na moje nervy něco, protože mi to trvalo podstatně delší dobu, teď ještě, když se tam pořád někdo dohaduje, no, tak to taky na té náladě nepřidalo. A hlavně jsem měla takovou blbou náladu z toho, že jsem to podcenila, koupila jsem, nebo spíš měla jsem málo mouky, myslela jsem, že toho mám daleko více, no, ale nakonec jsem tam našla, máme tady mouchu, nakonec jsem tam našla nějakou kokosovou, tak vůbec teda jsem nevěděla, jak to bude chutnat, ale prostě co mi zbývalo, musela jsem to risknout. Ale ráno, když jsme toho beránka zkoušeli, tak jako chutnal hodně dobře. Vůbec to nevadilo, že je kokosový, byl takový aspoň jiný než každý rok. No ale příští rok si na to budu muset dát pozor. Bála jsem se, že třeba i ta konzistence nebude taková, že nebude moc měkký nebo tak, ale jako chutnal nám všem, kluci se jich chtěli přidat. Potom pojedeme za našima, Olí musí potom pořádně vyšlehat moji mamku a babí. No a budeme tam vlastně na oběd a já jsem teda úplně ráda, že nemusím vařit. Já to úplně zbožňuji, když takhle jednou za čas za mě bude vařit někdo jiný a mamka ta vaří úplně výborně, takže už se na to moc těším. Vůbec nevím, jak dlouho se u našich zdržíme, takže už bych tento vlog asi ukončila, byl takový velikonoční a budu se teda těšit u dalšího vlogu. Můžete nás odebírat, něco pěkného napsat nebo nám to lajknout a budu se těšit příště. Mějte se zatím krásně a pa! No pojď ty na špajdo. Ahoj. A už tady máme zase uličky. A tam je Lukin s klukama. Olí, dívej, zmladíš mamku. Vařečko, dívej, vezmeš? Dobré. A málo. Málo! Hody, hody, jako hody, dejte vejce, málo vám jí nedáleží, málo a já! Tady jde jí! Málo, co to šlo? Pojď, díka, ty napojeme voňavku. Kory, ty tam co děláš? Stříkneš, jo? Drž to, no. Musíš stříknout, mám se na tomu. No to stáčí, se počítá jako... No stříknu, no. Čiže, teď pomůžu, no, to bych se zpomínat. No a pojď, máš jí spolu, pojď. No, dobré, no. No. A málo, málo, no. Málo. A hody, hody, doprovodí. Tam, tam se otoč. Jak do hlavy, jo? Ne, jsi tam na dubku. A hody, hody, doprovodí. Stačí, a málo. Tak. Pořádně. Ty, hody, a, hody, doprovodí. Oni nekusí. Ani, ani, ava. Jo, no, dobré. Ani, ani. Dobré, stačí. Kalinka, pojď, nech. Pojď si, ne? Ježiško, ten. Na, nechci, ne? Pojď. Tak? Jo, Flory, ale ty nechce být. Že... Flory. Teď co mu to tady jako... No tak, je na ven. Počkej, jo, Florianek nechce. A tak. Hody, hody, doprovody.